Dobrý den. Olivia. Lavalová. Ano, je to tak. Vaše nevlastní sestra. Dobrý den. Vy se znáte? To ne. Neznáte se? Zdědíte totiž tenhle báječný byt. Táta nám nechá bejvák a vy ho nechcete? Já tady bydlet chci. My to chceme prodat, souhlasíte? To jsem neřekla. Nesouhlasíme, my to musíme prodat. Nemají nic společného. V ledničce jsou 4 patra, tak si na ně dáme každá jméno. Nejsme na táboře. Když si určíme pravidla, musí se dodržovat, jinak je to... Je to Gaza. Oh, ještě tohle. Jo, a taky tady nejsme na trhu. Cože? To jsou takové zbytečnosti. Dámo, co, kráčím po vodě a nikdy nekakám, drž houbu, jo? Ale budou se muset snášet. Jaký jsou tvoje sestry? Nevlastní, jedna z nich dělá do módy. Nebudu nic říkat o Gilových nechtech tý, co vypadá jako arabská zpěvačka. Ta druhá maká v zem. Průzkum mínění. Sakra, ta má styl. Obléká se jako ženský, co nosí boty na podpatky. Vlastně je to ošklivý, ale dělá do módy, tak je to krásný. Nemají nic společného, rychle si to uvědomí. Někam jdeš? Jo, je lékař. Potkali jsme se tehdy, když mi dělali kolonoskopii. Už viděl tvoji díru do zadku? To ne! Pokud jde o chlapy, každá ve svém pokoji. Nejsme zvířata. Mužský jsou jako čajník. Malá hlava, velký břicho a ocas pořád v luftě. Mami. Problém s bytem? Myslela jsem, že nepocházíme z toho samého světa. To nepocházíme, ale můžeme bojovat společně, ne? Někdy se ptám, co by udělala na mém místě. Bolí tě břicho? Víš, že břicho je nový mozek? Drž hubu. Menstruuj. Mají se strašně rádi. Napůl. Sakra, víš, kolik stojí Swarovski? Skoro, sestry. Ty holky jsou jediná rodina, kterou mám. To je dobrý, s jednou si zacházela jako s extremistkou a s druhou jako s děvkou. A tohle není rasistický? Ne, to není. Jo, to je. Žádná rasa. Vidíš. Rasa děvek.